Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dnes tady máme Porsche. Je to čtvrtý Porsche na tomhletom kanálu. Dalšího si tady Pavel, za chvíli ho uvidíte. My jsme s ním nedávno točili Porsche 356 Speedstra repliku, ale dnes tady máme originál Porsche a uvidíte jaký. Ahoj Pavle. Čau. Tak prosím tě, rovnou nám představ teda, s čím jsi sem zavítal dneska. Je to Porsche 912e, který se vyrábělo jenom pro americký trh, a to jenom jeden rok, od roku 75 až 76. Je to dost vzácný kus, co se týká výrobních čísel, protože se jich vyrobilo asi kolem 2099 kusů. Což je hodně málo. Je to málo na to, že vlastně ty auta se vyráběly dost dlouho v téhle podobě, ale tady je vlastně jedna věc podstatná, a to je, že to má malinký motor od Volkswagenu, 2 litr, 4 válec. Tím chtěli udělat to auto dostupný. Protože předtím ta 913 byla dost drahá, že jo? Ono to bylo, jako 912 už existovalo předtím, do roku 69 si myslím. Bylo to vlastně levnější verze 911. Když se koukneš na karoserii, tak vlastně tam není vůbec žádný rozdíl. Jako je to úplně to samé auto. Ono to je v podstatě stejný, co se týká světel, budíku a všelijakých těchto z těch... Až na ty budíky, protože tam jako jsou ještě takový malinký rozdíly. Je to fakt tak, že sedadla, karoserie, světla, a to je úplně to samé. Oni si třeba, když si vezmeš originál starý katalog na ten model, tak si to dělí s 911. Tam je jako asi 90% dílů je to samý. Jenom to, co se týká motoru a převodovky, tam jsou rozdíly. Tyhle ty gumy, jestli bys tady mohl lidem říct, je to jak vepředu, tak vzadu, kvůli jakému účelu se to tady dalo? Největší trh Porsche v těch 60. 70. letech byla Amerika, a ty na začátku 70. letech měly přísnější podmínky, co se týkalo bezpečnosti. A takže vznikly všechny automobilky, tomu se jde jako předělat ty auta kvůli nárazům a tak dále. Takže vznikly takový ty větší nárazníky. No. Tady to bylo dobrý, že vlastně se vyvíjel úplně nový typ po té první 911, takže to tam nedávali dodatečně. Ale jiný výrobce, třeba Mercedes, tam to bylo vidět, že měli původní auto a dali tam větší nárazník. Ono byl požadavek, že když jedou asi tak 8 až 10 km za hodinu a vjedou na nějakou zeď, že to vlastně ten nárazník bude absorbovat, že se nic nestane. Chrom byl takový 60. léta. A přitom ten chrom byl hezký, že to auto to zdobilo. Jako no. Je to tak. Tady to vypadá, kdyby byla písečná bouře. Tak. Ono vzniklo, ta 901 musela se pak přejmenovat v roku 64 do 911, protože Peugeot měli tam tu nulu vyprostřed, byly to chráněný od firmy Peugeot, to změnili a dali vlastně to ikonické jméno 911, vzniklo takhle. Že jinak by to bylo 901, protože byla ale dražší jak 356, tak Porsche přemýšlelo, jak, co můžeme udělat, aby jsme nestratili nový zákazníky nebo stávající, tak vlastně vznikla ta 912, která měla menší motor, 4 válec a ne 6 válec. Si udržoval Porsche i ty lidi, kteří jako jim nezáleželo, aby s tím závodili nebo něco takového, ale chtěli mít Porsche, nechtěli ale utratit tolik peněz a bylo to takový dostupný auto. Takže se to časem vlastně prodalo i víc 912 ze začátku, jak 911. Ty bogo. Já si tady teda dám kolečko, jo? No, potom přišli koncem 60. letech projekt 914,
což byl vlastně takový, taková spolupráce s Volkswagenem. Jo. Byl to úplně nový koncept, motor už by nebyl vzadu, ale veprostřed, za řidičem, a bylo to takový napůl Volkswagen a napůl Porsche. Tam byl čtyřválec od Volkswagenu, nebo tam byl šestiválec od Porsche, a prodávalo se to takhle jako dostupný auto. Můžu to tady takhle jako taky švihnout. Když pak ta 914 končila a už se startoval nový projekt 924, který už si taky představoval, tak byla v Americe taková mezera. Měli tam takový rok, že jo, potřebujeme něco dostupného, 914 už nebude a 924 ta ještě není. Takže vlastně vzali 911, vzali ten motor, co byl v 914, to je 2-litr čtyřválec typ 4, značený Volkswagenem. Udělali z toho novou 912. Což je tohleto Ečko. Což je tohle. A to Ečko znamená v němčině Einspritzung, to je vlastně stříkačka, jako, že to má stříkování elektrický a elektronický, takže proto se to jmenuje 912E, protože to nemá karburátor, ale to stříkování. Ty ale je to nepopsatelný pocit, jako člověk řídil všecko možný, hlavně teda škodovky, ale co se týká dílu, když už se bavíme o světlech, o čemkoliv, taky jsou na to nějaký katalogy, kde se dají objednat ty díly? Ano, ono se dá spoustu dílů objednat i u Porsche. Jasně, že ty ceny jsou jako taky někde úplně jinak, jak třeba když si objednáváš na Fiata nebo cokoliv jiného veterána, ale už v té době existují jako hodně firem, které jako dělají tyhle díly. Není to originál Porsche, ale ta kvalita je jako není tak špatná, jak by jako někdo si myslel, protože hodněkrát se ty díly vyrábí jedna firma a i myslím, že jiné firmy to prodávají tak jako svý, ale je tam toho spoustu dostupný, plechařina, těsnění, no všechno možné se dá na to auto koupit. Jasně, že tady u tohohle typu, jak jsem říkal, že to má to střikování, tak tam to je už takový trošku větší problém. No jo, když to vezmeš, 2099 kusů, no, tak z toho asi ještě jezdí 2/3, ještě jezděj. On je takový registr, že jsou jako tam zaregistrovaný spoustu těch aut a tak jako hodně těch aut ještě furt existuje. Takže jako nějaký vrakoviště, kde se zrovna tohle najde, jich to je nesmysl, není. Protože když si vezmu, že jenom 2000 kusů, z toho jezdí 2/3 a je to po celém světě. Takže to je nesmysl. Hele, ale je cítit, drží to dobře. No, právě no, protože je to... Musíš to trošku víc provokovat, jako že jo. Šlápneš na tu spojku, dáš víc plyn, aby to pak zahrávalo. Jo, jasný, jo. Tak je tady taková malá páčka, tady vidíš. Mhm. No, a je tady ještě trošku... Vůbec to není uklizený, takhle to vlastně přišlo z Ameriky. Tohle je úplně originál, ještě předrenovační stav, a to auto má přes 300 000 najeto. Kolik majitelů to má nebo mělo, to se nedá zjistit, protože vlastně, když se v Americe auto prodá, tak se vystaví nový papíry a je tam vždycky jenom ten předchozí majitel, se dá zjistit. Takže od roku 94 mám nějakou dokumentaci, tam bylo asi 3-4 lidi, kteří to měli. A to bylo úplně veprostřed Ameriky, až ten poslední byl někde ve státu New York. Takže to auto pěkně hodně procestovalo celou Amerikou. To uvěřím. Tady nutno zmínit, že tady je nádrž, a ty jsi mi říkal ještě, než jsme točili video, což mě docela dostalo, na 80 litrů. Ano, je to 80-litrová nádrž. To vzniklo kvůli tomu, že vlastně ta 911 měla větší spotřebu. Ono to vyšlo asi tak na, já si myslím, tak 12-14 litrů, to bylo minimálně, co ta 911 spotřebovala. Ten tank zůstal, ale ta spotřeba tohohle auta je mnohem nižší, protože je tam menší motor,
Je tam to vstřikování, což je taky jako k tomu přispěje, že to tolik nespotřebuje. A normálně by to auto mělo tak kolem 7 až 9 litrů mít tu spotřebu. Což vlastně je pak jako senzacionální, že jako se s tím, když se jednou je natankováno, tak se to tak rychle nemusí tankovat. Ale jak už jsem říkal v tom jiném videu, když někdo má takový auto, tak neřeší, neřeší. Pavle, teď jsme tady takhle na boku toho auta. Tam, jak vidím, jsou menší rávky, ale celkově díky té gumě mi přijde velký to kolo. Kolikátky tady na tom jsou kola? To jsou 14. A je to kvůli tomu, originál to auto mělo, sériově se dali objednat normálně ocelový rávky, 15. A jako extra se dali koupit tyhle 14. Takže jako to bylo, tohle auto je v plný palbě, má to elektrický šíber, což měli jenom 700 kusů téhle série. Takže v podstatě je to taky vzácnější model už jenom kvůli tomu šíbru. Ano, je to tak. A třeba to má taky ty elektrické okýnka, nemá to tam žádnou páčku, kterou by se to dalo dát nahoru. No. A ty 14 jsou jako taky dost vzácný, jako moc se jich nevyrábělo. Ty kola, jak tam je ta pneumatika mnohem větší, tak je to víc komfort. No, že to není tak tvrdý. Takže tyhle rávky už se vyráběly taky už v těch 60. letech a v Německu tomu říkali Komfortfelge, jako komfortní rávek. Takže jako jsou to 14, proto jsou ty gumy tak velký. A tady ještě vím, že se to dělalo ještě v takovém provedení Targa se to jmenovalo, jestli bys nám něco o tom mohl říct. Je to tak, poslední 912 v Targa se vyrobila kolem roku 69, teď jako byl tak nějak ten konec té první série. A když vlastně se rozhodli, že budou vyrábět tu druhou 912, tak řekli ne, bude to jenom kupéčko a maximálně ten šíbr Targa už se pak nevyráběla. Hele, ale to fakt sedí jako nádherně, jako no. To mě překvapilo, no. Pavle, tady ten motor, takže jak jsi říkal, je to čtyřválec, 66 kW, což je nějakých 90 koní. Ano, ano. A co se týká těch motorů? Co takhle ta spolehlivost? Hele, motor je dost spolehlivý. Ono to auto má na je to 300 tisíc, no přes 300 tisíc kilometrů. Je to vyzrálej motor, on se dával do ty 914, ten typ 4 motor měl různý obsahy, 17, 18, 2 litr, dával se taky do té dvojky, do toho busu, Volkswagen bus. Jo, takže jako je to takový motor, který je dost dostupný. Jasně, že tady jako jsou takové úpravy, které byly jenom na tomhle autě. Jo. Ta 914 měla trošku víc výkonu a tenhle je tak trošku, no, má to trošku méně těch 90 koní a ne přes 100. Můžu to vzít trošku víc jako pod plným. Jo. Já, že právě jak to auto neznám. Ty Vogo, tohle je jako teda dobrá hračka. A pohodlná. Pohodlný, no, ty sedačky jsou strašně jako pohodlný. Tak já už to teda takhle tady otočím, asi natočíme závěr, protože oni za náma tam moc asi jako pohodlný nemají, no. Jak jsem říkal, těch 90 koní, to teď třeba nepřidvará zase tak hodně, ale když vezmeš, že to auto váží kolem 1000 kilo a je to jenom takový jezdění, trošku krajinou, to úplně stačí. Není to závodák, ale zase tak pomalý to není. Jo, má to nějakou maximální rychlost 185-190 km za hodinu. Což na tu dobu jako bylo hodně dostačující. To úplně stačí. Já jsem jezdil teď 20 let, mám brouka a to je takový 120 je maximum, takže to je úplně někde jinde. Hlavně porovnání s broukem, tohle se musí mnohem líp jako sedět na té silnici, ne? Jo, sedí to úplně jinak. A ono i ty jízdní vlastnosti nejsou zase tak extrémní jako u 911, protože tam vlastně ten motor ještě čouhá víc dozadu, je taky mnohem těžší,
Takže on je jako, tam šestiválec, tý 911. Tam je šestiválec, ano. A u tý 911 je to taky těžší, takže jako musíš s tím zadkem víc bojovat. Což tady je to takový trošku víc, líp vyvážený. Ono, jak je to zadokolka, co takhle v zatáčce na mokru? Dá se to jako utrhnout? Určitě, asi, ano. Jo, tak já už chápu, proč tě baví Porsche. A to jsem si tady jenom to zkusil takhle na takovýmhle jakoby placeno. Je to takový, to auto je pro pocit. A jako na to, že to má jenom jednu tunu, cítíš tam jako, že to je takový jako, jako robustní na to, jak je to malý, že to fakt jako sedí na té zemi. Je to tak. Že to jako se nehne. Je, no, to, je to cítit, že to auto je nejenom pro 80, 180 km za hodinu dělaný, ale kolem těch 300. Jo, jako takhle, nemůžu to hodnotit, kdo ví, jak když jsem si měl tady ten kousek, ale zamiloval by se člověk do toho hned, no. Je to tak a jenom ten výhled dopředu, jo, takhle, přes ty světla. To se mi právě líbí, jak jsou vidět takhle ty blatníky. Ty nevidíš v podstatě jakoby tu hauknutou kapotu, ale vidíš takhle jako krásně ty blatníky, no. To je nádhera, no. Ty jo, Pavle, díky moc, že jsi mi to svěřil, no, tohle sto. OK, takže my už jsme pomalu na závěru. Pavle, tohle sto z celého dne mě bavilo úplně nejvíc. Samozřejmě to povídání dobrý taky, ale tohle sto, já už chápu jako to kouzlo i toho Porsche, to jako co se s tím dá dělat, jak to krásně jako sedí, teda drží to, no. Že jo. Je to jako bomba. Tady mohl bych se tě zeptat, a jestli nechceš, klidně to neříkej, klidně to vystříhnem. Jaká dneska může být hodnota takovéhohle Porsche, to zrovna tohohle modelu, který se udělalo pár a ještě třeba s tím šíbrem? Hele, záleží na tom, jestli někdo chce si něco takového pořídit, má možnost se kouknout v Americe, tam ty auta jsem viděl, že to začíná třeba $12,000 v dnešní době. Ono se to pohybuje od 10,000 na celou renovaci až po 50-60 tisíc euro. Co někdo chce, já jsem chtěl auto, který ne žádnou leštěnku, něco s tím můžeš trošku blbnout a jezdit a hlavně cestovat. Já chci s tím jezdit dlouhý cesty někam na prázdniny, na dovolenou a takhle. Je to dostupnější jak 911. Před 10 lety se pohybovaly ty starší 912 kolem třeba 15 000 euro, něco pojízdní a něco, co bylo v nějakém dobrém stavu a dneska už je to 50-60 tisíc někdy i víc třeba. Já jsem bydlel dlouho v Německu, jak jsem už v videu říkal, tam ty auta v mojím mládím jezdily a to bylo takový něco úplně mimo. Jako dneska Bugatti Veyron nebo něco takového, tak to bylo dřív Porsche, jsi viděl. Říkal si, to je auto, to je fakt sporták, to něco. Ale je velký rozdíl, když si vezmu, co jezdilo za hranicema, tenkrát v těch letech a co jezdilo tady, to je nebe a ludy. No jasně, když něco takového přijelo za komouše sem, tak to bylo jako kdyby přiletělo UFO. Hele Pavle, já ti teda strašně moc děkuju. Není zač. Bylo to druhý video s tebou, jsem moc nadšenej, jsem z toho fakt teda, jako překvapilo mě to milé to Porsche. A s váma lidi se chci rozloučit, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, klikněte na odběr, na zvoneček a sledujte nás na Instagramu a hlavně vám dejte ten odběr, protože 90% diváků nás neodebírá. To je ode mě všecko, mějte se a čau.